Tak schválně, okupace ruských měst, útok na družbu, dokumenty líčí agresivního Zelenského. Uh, tak zase, hrabou se v dokumentech, hradlo se v dokumentech, co řekli američani a tak dále. A jedna z věcí, která byla jako nalezena, uh, byly informace o tom, uh, byly informace o tom, že prý uh, že prý Zelenský za zavřenými dveřmi byl docela agresivní ohledně toho, jakým způsobem přimět Rusko k tomu, aby jako se na to tak trochu vybodlo, aby prostě si řekli, že je možná vhodná chvíle jako vybodnout se na Ukrajinu a tak a jaký jsou teda možnosti, co, co, bylo, co by bylo za možnosti. No a co bylo v podstatě řečeno je, že drahý to Zelenský, když jsou teda zavřené dveře, tak jeho fantazie je věc, která není úplně jako limitovaná běžnou, běžnou morálkou a běžnými etickými prostě zábranami, co by člověk měl. A v podstatě bylo řečeno, že etický podával takové jako skvělé myšlenky, jako co kdybychom tyhle tady zničili, zničili ropovod, teda plynovod, plynovod, ropovod, vlastně on navrhoval v oboje, ale v družbu hlavně, co kdybychom, co kdybychom odpálili něco v Kremlu, co kdybychom, co kdybychom obsadili nějaký vesnice či města a následně to použili, jako, že to vyměníme s tím, vyměníme s Ruskem, co kdybychom, já nevím, porazili mistrovství na to v ledním hokeji, <laughs> prostě dával, dával různé, různé tyhle ty návrhy. A podle toho, jak to bylo popisované, tak v podstatě jako generálové mu teda řekli jako ne, ne, to je blbost, to je blbost, to je blbost, nic z toho se nevyplatí, my spolíháme samozřejmě na, na západní podpoře a tak obecně a prostě uh, dělat takový tyhle ty morálně šedější akce nebude moc populární a mohli bychom přijít o tuhletu podporu. stejným způsobem jako ty, ty hypotézy ohledně toho obsazení, prostě nějaký, že by tady vbr, v, vtrhli do Belgorodu třeba a obsadili, obsadili kus, Obsadili tady kus území nebo tak, tak je v podstatě ten ten argument je. Není to dobrý nápad. Není to dobrý nápad kvůli tomu, že v podstatě v tu chvíli by to potvrdilo Putinovi to, co on v podstatě říká, a to je, že. Uh, že oni museli zasáhnout, protože pokud by to zasáhli, tak by už Ukrajinci dávno napadli je. Takže kdyby je skutečně jako napadli, tak by to působilo docela blbě, protože by to potvrdilo v podstatě, že Putinovi, že Ukrajinci skutečně mají ambice zabrat kusy prostě ruského území. další věc je, že by to logisticky bylo komplikovanější, je samozřejmě mnohem jednodušší dělat logistiku na vašem území, než když se sedete na území někoho jiného. Zároveň byste mohli počítat prostě s určitou jako partizánskou akcí ze strany Ruska a tak dále všechny tyhle ty věci by byly zbytečně, zbytečně těžký. A myslím si, jako aby jako z, mého, z mého hlediska, a, hele, stojí za to ptát se na otázky. Jo, jakože takovým stylem, proč ne? Vy v četu to děláte soustavně, že se mě ptáte na nějaký jako hovadiny. A co kdyby Ukrajinci udělali bla bla bla? Co kdyby se odpálil Zelenský, když obejme Putina nebo co? Prostě, jo, prostě, prostě se spekuluje o tom, že prostě spekulujeme o tom, co se dá a co se nedá udělat. Ovšem, to, co mi tady přijde, že ve skutečnosti propagandisticky, informačně, tohle má docela hodnotu. Proč si myslím, že to má docela hodnotu? Uh, protože Zelenský je tady v tomto případě sice zachycován agresivně, ale zároveň jeho generálové jsou tam zachycovaný docela racionálně. Jo, což si myslím, že je docela zajímavý, přesně v tom, že uh, že v podstatě to říká, že jediné, co drží Zelenskýho, jsou jeho generálové. Což je takový jako dobrý způsob, jak to, když si to představím z hlediska Putina, případně nějakých generálů právě ruských, tak to je zajímavá pozice, protože to v podstatě říká, že kdyby, kdyby přestala existovat vůle zadržet Zelenskýho, tak Zelenský začne dělat příšerné věci. Jo, jako v podstatě bude mít teroristický stát. Takže, což jako myslím si, že mě by trochu stresovalo tím stylem, že bych si říkal jako, jako, prostě velitel nějakých ruských sil a tak dále, že asi úplně nechci jako nasírat generály, protože když nasedou ty generály, tak přestanou držet Zelenskýho. A bude to znamenat, že jako může přijít, můžou přijít takový ty jako nepopulární, nepopulární rozhodnutí. Jo, takže Uh, protože, protože, tady jde o to, že ono by to fungovalo blbě, jako třeba to obsazení toho území, by fungovalo pěkně blbě z hlediska jako přesně podpory na to a tak dále, ale bylo by to velice, ne, jako není to zrovna věc, která vám zajistí stabilní ruský, ruskou situaci. Jo, jako i když jsem říkal, že to má řadu nevýhod nebo tak, tak samozřejmě mohlo by to způsobit věci, se kterými úplně jako ruský síly nechtějí dále zase vypořádávat se a pracovat s nimi a tak dále. Jo, to znamená, že Raději, ať nějaký věci jsou prostě tak, jak jsou. A tady tahle prezentace prostě super divokýho Zelenského, tohleto Dark Zelenského, mi přijde, že je prostě jako dobrá tím způsobem, že možná, když zasáhnou ještě pár paneláků, tak generálové přestanou krotit Dark Zelenského. A jakmile generálové přestanou krotit Dark Zelenského, tak to začne vyprůser. Takže možná by měli obenzovat prostě střílení do paneláků, protože protože Dark Zelensky tam je případně, případně ochotný. Ja, protože v podstatě, že je skutečně na něm jako samozřejmě jako na vrchním veliteli prostě vojenských sil, tak je to jako na Zelenským a jediný, co tam ty generálové teda řeknou je, hele, ne, my to nedoporučujeme, ne, raději to nedělejte. Ale jakože jde o to, že ve chvíli, kdy přestanou doporučovat, přestanou říkat, raději to nedělejte, tak bych takovýhle operaci prostě mohlo, mohlo dojít. Uh, což co říkám, já, já, osobně si myslím, že uh, jako veškerý tyhle ty věci jsou spíš fakt jako o tom, že uh, jako tenhle, ten, uh, tenhle ten, tahle ta prezentace toho právě jako nějakého super agresivního způsobu, kdy Zelenský chtěl, já nevím, firebombing uh, Moskvy nebo co, nebo, nebo chtě, chtěl prostě obsadit Kreml, nebo tak mi přijde, že je přitažená za vlasy, že je to čistě o tom, že prostě asi házeli různý nápady a jako, hele, co by šlo by udělat tohle, co šlo by udělat tamhle to, ano, co šlo by udělat to, že by tam Zelenský naběhl s úzinama přesně jako uh, toho sluga národa, nebo jak se to jmenovalo. Uh, prostě šlo by udělat cokoliv takový no asi ne. Takže prostě ten závěr, závěr spíš byl o tom, že Zalenský dává návrhy, generálové to se stejným způsobem, jako prostě, když se brainstormuje jakákoliv věc, jakýkoliv možnosti a tak dále, anebo když prostě vůdce něčeho, který nemá perfektní informace o všem, chce něco pochopit. Jo, takže máte, máte přesně ty situace, kdy se navrhuje kdy ten člověk může mít pocit, že něco je dobrý nápad a proto se zeptá svých odborníků, zdali to je dobrý nápad a dozví se od těch odborníků, ne, to není dobrý nápad. Jako, myslím si, že to to je absolutně jako normál, normální věc, ale chápu, proč se to musí dít za zavřenýma dveřma. Jo, myslím si, že stejně jako mnoho jiných věcí, prostě některé věci, které chcete navrhnout, úplně nepotřebujete, aby se dostali ven, stejně jako vaše vlastní myšlenky. Že jo, Prostě myslíte na různé scénáře, co byste mohli udělat, co by se mohlo stát, ale nakonec záleží na tom, co skutečně uděláte a ne, a ne na tom, co jste navrhovali, že byste potenciálně mohli udělat za zavřenými dveřmi, když jste neměli dost informací o tom, jak by to mohlo dopadnout a zdali je to dobrý nápad. Takže říkám, já bych se tady z toho extrémně nevzrušoval, je třeba vstřikování dezinfekce do lidí. No ale popravdě tohle je dobrý příklad a přesně proč to Trump neměl dělat před lidma. Jakože prostě Trump mluvil, že to je ten krásný příklad, že tam během covidu mluvilo o tom, že ta dezinfekce ničí prostě, ten vir kompletně zničí a zdali by se to dalo vpravit teda do člověka. Jo, že když to, teda, když to zničí ta dezinfekce v tom člověku. A teď já jako jeho odborník samozřejmě řekl, řekl, ne, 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 absolutně ne, v žádném případě, jo, protože ano, tak to je. A bylo, lep, bylo by lepší, kdyby se na to zeptal za zavřenýma dveřma, Jo, na tuhle na věc, aby to pochopil, než na tiskové konferenci, kde to veřejně řekl, jako v tu chvíli. Já tady, tady to si myslím, že je to samý. Prostě Zelenský se zeptal na něco za zavřenými dveřma, oni mu vysvětlili, proč to nejde, možná na tom ještě trochu trval, vysvětlili mu, proč to fakt nejde, a pak to nechali být. A to mi přijde přirozený způsob, jak pravděpodobně jakýkoliv člověk prostě ve vysoké pozici bude jednat se svými poradci. Prostě já řeknu krávovinu, zjistím, že to je krávovina. Prostě to je nejrychlejší způsob, jak se dozvědět, že je něco krávovina. Tu krávovinu prostě říct na hlas. Tak nepřijde mi, to, nepřijde mi to tak kontroverzní, ale myslím si, že tohle to bude jedno z nejkontroverznějších témat ještě tak dva měsíce. Takže tak.